pojďme si říct chlapi na rovinu, co víc můžete ženě dát než tu oporu. Nevím nic o ničem, všechno ostatní jenom materiálno. Prostě největší spirituální hodnota, kterou můžete dát ženě, je ta opora. A lidem kolem sebe je prostě pochopení, empatie a opora. To je to nejvíc, co můžeme dát. Jaké má výhody být nevěrný? Výhody? To jste se nezeptali. Žádný asi. Dobře, jedna mě napadla. Nemusíte hodnotit toho člověka hned podle vzhledu. Že člověk nemá až tak moc předsudky. Hodnotíte lidi ne podle vzhledu, ale podle toho, jaký jsou chováním, tak to si myslím, že je taky výhoda. Někdo má, že si zařadí toho člověka, protože na něj vidí, že je třeba, já nevím, potetovaný a okamžitě si ho někam zaškatulkuje. Tohle vy neděláte, vy spíš toho člověka posloucháte. Stačí to lidi poslouchat a taky se vlastně lecos dozví. A pak teprve po nějakých chvilce si ho někam zařadíte, že jo? Že nemusím venku koukat po reklamách, po výlohách, to je strašně jako uklidňující teda. Nemusí se dívat na ty zamračený obličeje. Nemusím si rozsvěcovat, nepotřebuju světlo, takže je mi jedno, jestli je rozsvíceno nebo zasnuto v místnosti. Že neplatíte tolik za elektřinu. No, to nevím. on to i říkal vlastně v vašem posledním pořadu jeden vozíčkář. Hrozně dobře se lidem otevírají oči. Že i naproti tomu, jaký jsem měl těžký život, prostě těžší než ostatní, co vám budu povídat. A i naproti tomu, že pro někoho můj život může působit hodně smutně nebo tak, tak dokážu lidi inspirovat. Už se mi povedlo jako hodně lidí dostat ze špatného mindsetu. Člověk se prostě musí každodenně potýkat s určitými příkořími, s určitými nástrahami nebo řekněme s určitými situacemi, kdy je potřeba být psychicky nad věcí a to je určitě něco, s čím se jako nevědomí potkáváme víc než ostatní lidé a jako je spousta lidí, kteří toho využijou a těží z toho obrovskou výhodu a přísun pro sebe. Potom taky nemusím koukat na to, co se ze sebe některý lidi snaží udělat po vizuální stránce. Tak v tom si myslím, že je to hodně osvobozující. Může mít možná i rozvinutější fantazii, představivost, třeba když čte knížky, poslouchá knížky. Nemusím řešit řidičák, dálniční známky, povinný ručení, olej, parkování a podobné ptákoviny. Pokud se narodíte v rodině, která nekomunikuje a vy jste nevědomí, tak prostě musíte komunikovat, protože vám nic jiného nezbyde a ve finále zjistíte, že ta komunikace v té rodině má pozitivní vliv i na ostatní. To je zase takový to kliše, třeba si vždycky lidi říkají, no tak vy nevidíte, tak vy zase víc vnímáte tím srdcem. To vždycky úplně dostává. Jo. Ne, jako ne, prostě hajzly a lidi dobří a zlí jsou všude a myslím si, že to nemá výhodu jako nevidět. Prostě je to tak, no. Máte nějaký sexuální trapas? Jasně, tak já tady budu, já se tak stydím. Třeba těch bylo. A možná jich bude i víc. Jaká je nejčastější otázka, kterou jako nevědomá dostáváte? Co člověk s takovým postižením, jako mám já, může dělat? Myslím pracovně samozřejmě. Co vidím, nebo... Tak hodně lidí se ptá, jak vlastně vidím. Jestli nevidím vůbec. A jak používám mobil nebo počítač. Jak jsem oslepnul asi. Úplně nejčastější otázka je zároveň ta, na kterou se lidem asi nejhůř odpovídá. A to sice, jak můžou nevědomí vědět, jak věci vypadají, když je nevidí. Ono se točí spousta lidí, to sloveso vypadat spojuje se zrakem. Lidi mají pocit, že když něco nevidí, tak se nemůžou vidět, jak to vypadá. Že sloveso vypadat souvisí jenom s vizuálním vjemem. A není to samozřejmě tak, věci vypadají tak, jak vypadají i bez zraku. To znamená, že před váma, když třeba řeknu slovo kočka nebo židle, tak si před očima představíte obrázek kočky nebo židle. Já si představím, že držím tu kočku v náručí. Já si představím tvar těla, texturu srsti, velikost, vůni, svalový napětí, tvar toho těla. Takže pro mě slovo židle není obrázek židle, ale to, že se v duchu dotýkám různých druhů židlí, které jsem kdy v životě poznal. A mně je jedno, jestli je černá nebo červená. Jaký to je nevidět? Samozřejmě, jestli moje děti budou slepí, to se mě holky ptají často. Ano, budou. Nebo nejspíš budou. Ani ne, otázka, jako spíš furt mě, jako lidi vždycky, jo, ježiš, nás jako obdivuje, vy jste jako super a tak. Já se spíš setkávám jako s reakcema, než jako otázkama na ulici, třeba typu někdo ke mně přistoupí třeba v metru a první, co slyším, jo, vy jste chudák, vy nemůžete tohle, tamhle, to vás lituju, vy to máte těžký, no, tak třeba takhle. Je něco, co vás nejvíce překvapuje na lidech, kteří vidí? Asi mě nejvíc překvapuje. Jo, já třeba zase na tu stranu, když jsem těch pár let viděl. Tak to mě třeba někdy překvapí. Co děláte nejraději ve volném čase? Jaký máte hobby?
Ráda cvičím jógu, tančím, jezdím na kolečkových bruslích, lyžuju a vyrábím šumivé bombičky do koupele. Elektronika, počítače, zvuková technika. Tak mě baví to programování právě, dělám nějakou svoji hru, takzvanou audiohru pro nevědomí. Jinak hraju na piano, rád vařím třeba taky. Úplně volného času nemám moc, protože mám barák, zahradu. No, především svoji rodinu. Pěstujem papriky, rajčata, okurky. Jsem tam nějaký ten sport, ráda plavu a říkám, hlavně mám dvě děti a ty nás zaměstnávají dost, manžel. Nejčastěji a nejraději trávím čas přípravou na koncerty a koncertováním. Věnuju se hodně tvorbě hudby, dělám produkci. Hudba, já pracuji mimo jiné jako zvukář, občas organizuju nějaké akce. Potom sport, teď už na to moc času nemám, ale dřív jsem v národní reprezentaci hrál golbal, to je taková míčová hra pro nevědomí. Chodím s kamarádama do přírody, ráda zajdu do divadla, ale velký můj koníček je hudba, máme s kamarádama kapelu. Nevědomí docela dost čtou knížky, já taky rád čtu. Ráda čtu. Rád čtu. Dost ráda si někdy zalezu a čtu si. A jak se rozhodnete, co si vezmete na sebe? Tak zase, když chodím nakupovat oblečení, chodíte většinou s někým, kdo vidí a komu i vy věříte, že vám řekne třeba, hele, tohle to si vem, tohle v tomhle vypadá slušně. Když si to oblečení nakupujete, tak se snažit vybírat spíš univerzálnější věci. No a pak si to vlastně zapamatujete. Jako chlapi to moc neřešíme, že jo? Takže nějaký triko, košily, kalhoty. Aby se to dalo co nejvíc společně kombinovat. Samozřejmě jako chlap to mám asi trošku jednodušší. Pamatuju si, jaký moje oblečení má barvu a když s někým nakupuju, tak to oblečení společně vyberem. Ten člověk mi poradí, co mi sluší. Většinou je to moje sestra nebo kamarádka. A vy si musíte vlastně každý kousek oblečení zapamatovat jako básničku. Co se spolu dá nosit, co se spolu dá prát a taky si to podle toho třídit. Podle nálady, podle počasí, když třeba šáhnu na tu konkrétní věc, tak jestli si mi líbí zrovna podle materiálu, jestli příjemná. Prostě první otázka, mám náladu na sukni, na kalhoty, mám náladu na šaty, mám. Paradoxně si musíte potom třídit oblečení doma právě podle barev, protože vy potřebujete vědět, co spolu můžete nosit, co spolu můžete prát. Je na to takový elektronický rozpoznávač barev, který vám podle spektrální analýzy určí vlastně barvu toho materiálu. No, tak já si pamatuju zhruba u těch toho oblečení svého, jakou má barvu, ale většinou jsem mu prostě to první, co jako tak nějak vyhovuje zhruba, moc to neřeším. Ty jak poznáte, že máte upřený zadek? Tohle je dobrý dotaz, yes! Tak ano, jedna z nejotázek takových. No výborně, takhle budou ještě lepší otázky. Tohle je dobrá otázka. No, úplně jako vlastně ad absurdum, já to nepoznám, že jo. Jako 100% jistý si není člověk nikdy, ale protože jako rozhodně nemám v plánu jako ani vyvíjet nějaký hmatový zrcadlo, ani mít za sebou někoho, kdo mi to bude kontrolovat, tak prostě jako radši víc než míň, no. Člověk radši, i kdyby věděl, že už to je hotový, tak to udělá víckrát, aby to bylo na 100%. No a jeden z mých kolegů, bývalých kolegů na to vymyslel docela vtipnou odpověď, že tře tak dlouho, dokud to klouže. No, poznám to. Prostě to poznám, no. Za prvý utírám do té doby, než to není fakt suchý, než to prostě trošku netře. A pak šáhnu si tam prostě. A pak si ty ruce umyju, samozřejmě. Tohle je hrozně dobrý dotaz, který jsem dostal, když mi bylo 19, a tenkrát jsem taky pracoval na výstavě a měl jsem takovou rozjetou partu z ČVUT a právě, že pán a on říká, no jako já jsem myslel, jak poznáte, že už ten zadek je prostě čistý. A vlastně on mi prozradil, to jsem vůbec nevěděl, což mně přijde fakt nechutný, že zdravý člověk se podívá na ten toaleťák, jestli už je čistý, nebo jestli tam ještě je to kulo. A to mně přijde fakt nechutný, prostě. Já bych docela chtěl vědět statisticky, kolik lidí to řeší, takže se na to nějakým způsobem kouká. Protože až potom by mělo smysl na tuhle otázku odpovídat. Já si myslím, že to je o citu, o hmatu, ty nervové zakončení i v té ruce, i teda v tom zadku nějaký jsou. Takže koukat na to, to mi přijde úplně jakoby nesmyslný. Jako teď ta představa, že mám papír v ruce a na tom bílém papíru je kontrastně hnědá část kula, tak to je úplně...
Ne, to nechci. Já si myslím, že na některý člověk jako věci úplně vidět člověk nepotřebuje, že si třeba vezme víc papíru a vyřeší to. No. Proč? Aby si vyzkoušeli, jaký to je na vlastní kůži, chvilku nevidět, je to teda jenom na chvilku, a aby i poznali právě z druhé strany to, že ten nevědomý opravdu může fungovat a že je schopen vlastně v tom simulovaném prostředí i vás vlastně něco vám ukázat z toho svého světa a dovést vás vlastně na konec té výstavy a provést vás tou tmou.